Vítejte u již 5. dílu z naší hry Mafie 2. A já to asi nejspíš vydám v tu dobu, kdy už jsem na dovolení a přetáčím to přední, protože no, prostě to není úplně dobrý. Možná, pokud by to bylo úplně nejlepší, tam možná ještě v pátek vyjde další Mafie. Ale nepočítejte s tím na 100%, protože to určitě nebude. A my jsme zatím tady skončili. A teď budem hledaný, já to vím. No, že máme prostě tu značku hledanou. A to nikoho nebude zajímat, jak budu zdravý. To bylo fakt hodně těžký. To bylo strašně těžký. Fakt. Já bych měl si sice změnit značku, ale co já tak vím, tak stačí jenom to auto přesprejovat a... A jo, já to musím nejdřív opravit. Tentokrát za to vyplatí Joan, tak to je super. Takže tím pádem asi... No, ten tuning uvidí. Takže takhle vypadá auto po změnění a my teď někam pojedeme, takže tím pádem já to zastřihnu. Už jsem skoro tady a ještě bych chtěl říct, že jako s těmi sprostýma slovami v těch cutscénkách, tak já občas to prostě dodržím a nedodržím a teď myslím, že je třeba dobrý mít za play zvuk. Koho to se včetně nesl? Nazdar, Majku, jak se vede? Kurva, Majku, taky by si mohl ty pracky někde umejt. Teď se kvůli tobě budu muset vykoupat. Hele, pracoval jsem. Lidi, co pracují, se přitom zašpiněj. Navíc jsem si ten zabrání učel. Čím jako? Stejným zasraným hadem, kterým meješ hajzli? Ty špinavý hovado? Vysel se na to. Začal jsi stát maka pro hygienu, nebo ti do obše? Opšev samozřejmě. Tohle je můj kámoš Vito. Vito, tohle je Mike Brusky. Nepře si s ním dlouho rukou, tolik mejdla nemá. Rád tě poznávám, Vito. Hele, já a Vito se známe dlouho. Právě se vrátil ze zámoří a potřebuje prachu. Takže si říkám, že by tě mohl píchnout s tím zásobováním. Ručím za něj. Tak jo, řekl ti Joe o motovce, kterou tady vedu. Já. Tři normální auta, žádný speciality. Dostaneš podíl za každou káru. No, časově mi už nevychází, já je to skipnu tak kacenku, no, jakoby vychází, ale... Bumbác, prostřed pneumatiky červeného auta, sakra. Je tohle v pohodě? Jo, je to v pohodě, oni mi to počítali. Tak to jsem rád, já už jsem se bál, že to budu muset. No tak teď pojedeme do Lone Star Baru a já to zatím... Už jsme skoro tady. U Walter Coupé, co potřebuje ten brusky. Tady přeskočíme. Já vidím enemáka na mapě, což nikdy neznamená nic dobrýho. Sakra, jako kdybych už zapomněl to. Být lidi. Já se úplně soustředím, že ani nic nekomentuju. Ale jako... Střílení mi zas tak moc nejde, ale hlavně mi nejde, když to natáčím, to je...
To je hrůza tohle. A já to asi střihnu. Hlásím se takhle, protože už jsem utek bomberům, ale ještě to, ještě nebudu úplně, no, stop. Už jsem skoro tady, takže jo, to auto je trochu postřílený od těch bomberů, ale jinak je to v pohodě. Doufám, že za to dostanu ty slibované 300, které byly v kacéně. Dojedu, auto zaparkuju a doufám, že pak už hned začne nějaká další mise. Jak mumie to. Přeskočit kacenku a teď pojedem domů. Takže už jsme u Joeova bytu, to vypadá. Takže to, já mám první auto, kterýmu jsem výjimečně, jsem úplně odvez docela v dobrém stavu ještě, no, v dobrém stavu v uvozovkách a jo, jak můžete vidět, tak se tam omezovač rychlosti, ale to je jedno, to ještě, já jsem strašně rád, to, že jsem to dal. Jo, auta si schovávají použití vedle použití, jo, no, to je jedno, a to, my teď asi půjdem Joeovi domů, jo, do Joeova bytu. A tam asi ukončíme kapitolu, kde i já ukončím samostatný let's play. Jelikož jo, je kratší, ale co mám dělat? Jo, mohl bych ho udělat větší, jo, ale to... Lepší to bude takhle. Hop. Jo. A ten želeníčku jídlo ti vyléčí zranění. Asi pivečko. A půjdem spát a tam to stopnu. A teď bude všechno pro tady video a zatím čau.